No, tak zatím to vypadá dobře. Ještě ho nevyhodil. Neříkej dvakrát. Pořád se to může stát. No ale náhodou babička si moc dobře uvědomuje, že potřebuje pomoc. Mami, je ti jasný, že pořád mluvíš o babičce? Vypadám jako někdo, kdo potřebuje rady od nějakého šarlatána. Za prvé, rozhodně potřebujete pomoc. Za druhé, nejsem šarlatán, jsem vysokoškolský vzdělaný psycholog. Jo, tak tohle si zkoušejte na někoho jiného, kdo na ty vaše pavěry věří. Já jsem normální ženská, která si svoje problémy řeší sama. Já k tomu nepotřebuju žádný rádový chytrý rady. Myslím, že vaše babička by si zasloužila hospitalizaci. No, a vy byste si zasloužil vyhodit. Buďte rád, že vás nechám odejít. Běžte, běžte, běžte. Prosi, Doni, ale my jsme to mysleli dobře. No, ty to vždycky myslíš dobře, ale mně je z toho špatně. Jak tě vůbec napadlo pozvat na mě psychologa? To ty by si spíš potřebovala psychiatra. Já? Ano, ty, aby ti dal nějaký prášky na tu tvoji hlavu.